vám slunce, astronomický kalendář nebo svatyně? Zde se nacházejí ostatky lidí pohřbených pod Stonehenge. Komplex menhirů a kamenných kruhů, tohle místo mohlo být středem jejich světa. Dodnes ohromuje vědce i laiky. Kameny ze Stonehenge pocházely z tohoto lomu. Je to mnohem dále, jak 160 kilometrů. Otazníky nad Stonehenge. V neděli ve 20:25 na CS Mystery.